Dobrý den. Dnes se podíváme na to, jak si mezi jednotlivé fotky a obrázky vložíme nějaké přechody. Minule jsme si udělali vlastně obsah, přidali jsme si obrázky, udělali jsme si závěreční titulky, který by nám měly vyjíždět. Jukneme na to, tak ano. Ještě můžeme zaplnit tohle prázdné místo, tyhle nějaký 2-3 sekundy. To si ukážeme hnedka jak. Uděláme to hned, ať na to nezapomeneme. My totiž můžeme dodat ještě dodatečné titulky, když to řeknu takhle. Takže si opět vybereme nějaké, jaké chceme. Tady si je můžeme prohlídnout. Nebo tam dáme asi úplně základní. Tak, dáme tam úplný základ, nebudeme to komplikovat. Tak, a teď si nepřitáhneme sem na tuhle, do téhle osy, nýbrž sem. A dáme si je tady na začátek těchto titulků. A schválně se podíváme, kde se začnou přikrývat, aby jsme viděli, kde. Tak, ono to skoro vyšlo, že tady tyhle končej a tady tyhle začnou vyjíždět, možná o setinku déle. Tak, a tyhle titulku můžeme úplně v klidu použít na to, aby jsme tam napsali prostě klasicky konec. Tak, a podíváme se na to, jak to vypadá v celku. Tak. Jo, to už je samozřejmě mnohem lepší. Můžete si s tím pohrát, je to samozřejmě jenom na vás. Nemusí být jezdící, můžou, jestli jste si všimli, titulky můžou i klasicky přejíždět. Můžete klidně mít jako pod obrazem, tam už je to nastavení maličko složitější, a nebo tam můžete udělat úplně stejnou sérii, jako jsme udělali na začátku. To znamená, že dáte prostě více titulků. Jo, tady dáte hráli, režie a tak dále. Chcete si s tím vyhrát, záleží na vás, v jaké formě to chcete. Tak, ale dneska jsme si slíbili, že se podíváme na přechody, takže jdeme na ně. Maličko si zvětšíme tu nabídku. Vlezeme si do záložky přechody. A jdeme si ukázat, jak to funguje. Tak, jako na začátek můžeme dát třeba tento přechod. Tento roztahovací. A jednoduše vezmeme vybraný přechod a opět přetáhneme na časovou osu. Ovšem musíme buď to na začátek obrázku, nebo na konec obrázku. Prostě tam, kam ho chceme. My ho chceme na začátek. Takže já to takhle pustím, ať se podíváme na to, jak to vypadá. Přechod. Tím pádem se nám maličko, počítejte s tím, že vám to zasáhne jak trošičku do obrázku, do délky, po jakou se bude zobrazovat, tak i do těch titulků. Takže to případně maličko prodloužíme. U toho obrázku ani ne, u těch titulků určitě je to znatelné. Tak, ještě jednou. Tak, to už by asi šlo. Můžeme mohl trošičku ubrat. Tak, no a takhle pokračujeme v podstatě všude v celém projektu. Schválně si tam ty efekty nakombinujeme. Takže si můžeme dát takovýto. Přejít si ještě dále, tady máme různé takové rozplynutí jako vody. Tak, sem si ho dáme. Tyhle jsou taky docela zajímavý. Tady jeden můžeme klidně vynechat. Nemusí to být všude. Tady můžeme dát nějaké sjíždění. Posouvání ze strany na stranu.
A tady opět, tady můžeme dát naopak zatažení. Tak, pozor. Pokud tam máme jakoukoliv další vrstvu, tak dávejte pozor, aby se vám správně posunul, aby byl správně načasovaný také ta další vrstva. Takže, máme přidané titulky, máme udělané obrázky, vrátíme se zpět a jdeme se podívat, jak to vypadá. Takže pustíme. Tak, koukáme. První přechod. Druhý. Někdy můžete tu délku toho obrázku prodloužit, zase pouhým protáhnutím. Můžeme ho tam nechat trošku míň. Někde naopak trošku míň, to je trošku víc, udělá to prostě takový dynamičtější, že nebude dlouho, druhý krátce. Je to jenom na vás, chce to prostě zkoušet. No. A za pár minut máte hotovou takhle hezkou prezentaci. Tak, hotovo. Tak jo, takže máme téměř hotovo. Příště se podíváme na to, jak tam přidat nějaký hudební doprovod, případně nějaký zvuky. A já vám děkuju za sledování a těším se příště. Hezký den.